Mnoho spolků v Lanžhotě se zapojuje do kulturního dění. Rybáři mají své rybářské závody, dny koní organizují koňské spolky podluží, lanžhotská chasa pořádá tradiční hody, nebo Téje Sokol tradičně na jaře rozhýbe celý Lanžhot. Různých akcí bývá opravdu mnoho. Tentokrát ale hlavně děti chtělo město rozhýbat na akci rozloučení s prázdninami. Právě dětem patřil celý areál na Sokolské. Město Lanžhot organizuje celou tuto akci. Především děkujeme kulturní komisi, děvčatům z kulturní komise, které připravili jak program, tak jsou tady, přidávají ruku k dílu i přímo na místě. Jaký je program, co je obsahem dneška? Dneska je tady celá řada různých akcí, disciplín. Jednak tady máme takovou inlineovou show. Můžu říct, že tady s tou agenturou, která tady předvádí tu show, vlastně spolupracujeme už od začátku, kdy jsme asi zhruba před 5 lety nechali tady postavit tady tuto velkou inlineovou plochu s tou dráhou kolem. A vlastně oni byli u toho, kdy se to otvíralo, takže nám ukázali všechny možnosti, které se na tom dají dělat. A už několikrát se tady objevili a vždycky se to setkalo s velkým úspěchem. Na travnaté ploše tady je laser game, laserová hra pro teenagery, ale i mladší děti. Čeká nás vystoupení klaunic, malování na obličej, zaplétání copánku a završí to potom diskotéka, ať už na inlinech nebo bez inlineu. Inline škola Lene z Olomouce je častým účastníkem akcí pro děti v Lanžhotě. Bohatou exhibici si připravili i tentokrát. Nejenže ukázali své dovednosti, ale k dispozici byly pro děti na půjčení i brusle a děti si mohly slalom na bruslích sami vyzkoušet. Měli jsme tady freestyle exhibici, máme tady doprovodný program na kolečkových bruslích, půjčovnu bruslí, chráničů, takže děti si mohou zabruslit. Jak dlouho vaše škola působí v Olomouci? Už od roku 2010. Kdo si vyzkoušel brusle, mohl jít vyzkoušet adrenalinovou hru do venkovní arény. A že o tuto aktivní nabídku bylo dost zájem, nebylo pochyb. Velká travnatá plocha se změnila v mžiku na bojiště, po kterém se proháněli nejen kluci, ale i děvčata. V týmech bojovali proti sobě a ničili nepřítele. Naštěstí ale šlo opravdu pouze a jen o hru. Já jsem mrtvej! Já jsem mrtvej! Laser game je známý, že se hraje ve tmě, toto se může hrát i za dne? V podstatě v jakýmkoliv prostředí, jo? Tak jak vidíme tady, jo? Světlo i ve tmě, improvizovaný areál, jo? Upravené překážky. Co kluci na to, co říkají, baví je to? Já si myslím, že podle fronty, co jsme tady měli, jo? Že ohlas je výborný. Hoši, jak jste si to dneska užili? Dobře. Co, proběhl se pořádně? Jo. Zkusí si to ještě příště? Jo. Všechny děti se v areálu zabavili, nikdo se nenudil. Soutěží, her, zábavy a legrace bylo opravdu mnoho. Děti se krásně s prázdninami rozloučili a věříme, že se již těší radostně do školy. Vedení města zve všechny na mnoho dalších akcí do Lanžhota. Čekají nás hody lanžhotské, takže to je to hlavně dodržování těch tradic a toho veselí a tak podobně. No a potom se ty kulturní akce budou přesouvat do uzavřených prostor. Samozřejmě nás čeká nějaké divadelní představení, vánoční koncert. Z jara my tady býváme zrovna tady na tom prostoru taky běh městem, kdy se vlastně mohou zapojit všechny generace. Jsou tady okruhy různých tras, různých délek a tak dále. A je to podobně spojeno taky s jou, takže jarmarky a tak dále, takže těch akcí tady bývá poměrně dost.